Úžasňákovi jsou jeden z mých nejoblíbenějších animovaných filmů. A když jsem zjistil, že teď vydali mapu v Minecraftu, která je s Úžasňákovýma spojená, tak jsem to musel hned najít natočit. Vidíte tím nový videjka, dneska si můžete všimnout, že zase jsem v Minecraftu, tentokrát v Bedrocku. A momentálně do Bedrocku vydali mapu, která je tematicky laděná do Úžasňákových, kde evidentně asi budeme moci zažít... Oh! What the fuck? Počkej, tak to je hustý. No evidentně budeme moci zažít příběh Úžasňákových v Minecraftu. Takže já jsem na to strašně moc zvědavej a myslím si, že na 200% bychom to mohli prostě natočit jako krásnou sérii. Kámo, jak se to tady objevilo? Myslím si, že to bude nádherná minisérie tady v této mapa, protože to vypadá tak skvěle. Ty krása se teďku tady zvolil, že teda chci mít nastavení pro počítač. A najednou tady... Kronos. Kámo, proč je Kronos Countdown za 8 hodin until launch? Za 8 hodin bude projekt Kronos, to není moc dobrý, protože tohle je to, co zjistil pan Úžasňák. Kurňa, lidi, ne, začali po mně stříhat ty černý koule, kurňa ne, posto na mě přilepuje, to je tak cool, ježiš, já už se nemůžu hýbat. Ježišmarja, tohle se stalo přesně panu Úžasňákovi. To je tak super. Ježišmarja, tak to je luxusní. OK, jdem se do toho vrhnout. Jsem strašně moc zvědavý, jaký to bude. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like. A mrkněte se ještě tak samozřejmě i na můj merch v popisku videjka, nebo se ještě tak mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Nicméně počkej, tady máme pana Úžasňáka, tamhle vzadu je Elastička. A počkej, já za něj můžu rád. Oh, tak to je top. Dobře, máme tady nějaký super schopnosti, pravým tlačítkem nic teda neděláme, ale zatím teda jako můžeme rány jako jenom všechno flákat, rozumím. Shift, nic, space, můžeme takhle jako vyskočit. Ježba, tak to je topovka. Jak to vidíte právě z té druhé strany, jakože můžeme fakt jako rány takhle jako normálně chodit. Počkej, mám ultimátku, throw. Oh, ale může hodit takovou... To je neskutečně super. OK, jaká je další jeho schopnost? Ground slam. Boom. Ty kráso, tak to je topovka. A pak tady má nějakou ultimátku. Jestli, pojďme to vyzkoušet. To je skvělý. Ježišmarja. A pak ještě nějaká samozřejmě charakter select locked. Jo, takže si nemůžeme vyměňovat zatím teda postavy. Zajímavý. OK, tak kde se to vrnul? Poběžíme. A Elastička někam letí. Wow, já si nechám asi momentálně teda, počkej, co se děje, už se něco děje, já jsem si teďka říkal, že bych si možná nastavil, co se týče videa, normálně nějaký 70-kovej teda ten FOVčko, protože to tady bylo teda prej doporučený, takže jo, jdem takhle má prostě pokračovat, jdem se do toho vrhnout, můžu zničit auto, nemůžu, hele, jdeš? Už má někam zdržu, nice, a tam máme nějaký enemáky, je, yeah. Pozor, i tady Izku nevím, jak ona se přesně jmenuje, tahle ta neviditelná, ale nevadí, jak je fláka. Ježi, to je super. Hej, teďku mám strašnou chuť se bez legrace podívat na jedničku i dvojku Úžasňákových a myslím si, že se dneska s Makinou na to asi podívám. OK, ale jak to tak teda vypadá, tak asi nejspíš teda, tam ten vlak, dobře. Evidentně to zatím teda momentálně teda následuje příběh jedničky, kdy teda na konci jedničky tam bojujeme právě proti tomu obřímu kolosu. Jo, tamhle je. What? Počkej! Ne! Ono mi to hitlo! Kurně, takže já si teďko budu muset asi pozor na to, aby mě to teda nehitlo, nebo jak to... Jo, já se budu muset asi vyhybat, jo? Takže já se jako můžu vyhybat teda jako do určitých uliček, rozumím. Fakt to teda následuje teda příběh jedničky teda na konci, když tady máme tu obří kouli. Je, tak pojď. Tak pojďte. Hoši, počkej, hele. Bum, hodíme po vás auto. Ty krále, víte víc, já se fakt dám tu F5-ku, protože s tou F5-kou je to daleko teda lepší. Jo, jako pro mě teda daleko víc příjemnější, teda se přiznám. Šup, dostaně teda, Úžasňáku, tak ty seš fakt úplně mimo, ty jo, hele, počkej, tak ground slam. Hoši, ježišmarja, tak jinak, ultimátka. Pojďte hoši, boom. Paráda, je dobrý, že teda hápka se nám teda doplňuje, mohou zároveň teda i ta energie, jo. Takže, wow, jak to přeskakuje. Ty jo, tak tohle je fakt jako neskutečně super. Tohle je neskutečně super. Oh, oh, počkej, on to střílí přímo na mě, jo. Zajímavý. Musím si dát teda pozor, aby mě to teda nehytlo. Já se mám teda dostat to tamhle té lokace, kurňa. Co se děje na animace? Wow, jak to přeskakuje. On to odjede někam úplně do háje. Dobře,
Takže charakter selector unlocked. Takže teď tuto kráci už můžeme teda vybrat charakter. Pojďme se na to mrknout. Wow! Já mám na výběr 6, teda Jack-Jacka momentálně teďko ne, ale jo, Violet se jmenuje. Ale já si můžu dokonce zvolit i Frozona. Kámo, Frozone byl můj nejoblíbenější, protože jak vždycky úplně frajírek tam házel ten led, to bylo prostě skvělý. Nicméně máme teda jít za tím Omnidroidem. Hele, já si teďko vyzkouším všechny možný ostatní charaktery, takže pojďme se podívat na paní Úžasňákovou, teda na tej krásnou elastičku. Co jsou teda její schopnosti? Ona teda může na dálku takhle flákat, jasně. Pak tady máme teda samozřejmě nějaký grapple. O, že se může takhle přitahovat, můžu se přitáhnout třeba tamhle i nahoru. To je cool. Ty krásu, tak to je hodně dobrý. Počkej, co se tady spadne? Nic, dobrý. A pak fling. O, zajímavý. A ultimátka jaká? Tak to je hodně krutý, to je hodně krutý. OK, dáme si Frozona. Na to jsem strašně moc zvědavý. On teda samozřejmě takhle teda jako fláká jako normálně, jasně. Pak teda má Ice Spike, jasně, takže může doma takhle jako střílet nějaký ty spiky. To je docela fajn, pokud chcete hrát na dálku, to by se mi celkem líbilo. Pak je tady Ice Spray, počkej. Takže takhle může jako zmrazovat, jasně. A pak je tady Ice Skate, ten jeho skate tady má, jo. Oh, tam kam já se podívám, tak tam on vyjede. Ježiš, tak to je skvělý, kámo, tohleta hra, tohleta minihra, nebo tohleta mapa, je splněným snem mým. Dobře, a jaká je jeho ultimátka, skválně? Wow, všechno kolem něj se zmrazí. No tak to je skvělý. OK, Violet, jaký má schopnosti? Samozřejmě teda ona bouchá tady nějaký ty speciální, nebo jako dává před sebe ten portál, chápem se. Nebo prostě víte, co mám na mysli. Pak tady, projektil, může střílet takovýhle projektil, jo. Hej, tak to je velmi dobré. Force Field má kolem sebe teda takovýhle... Ježiš, to je skvělý. Kolem sebe má takovýhle prostě to... pole. Invisibility, může být neviditelná. Ježiš, tak to je taky skvělý. Jak je neviditelná. Wow. OK, takže to bychom teda taky měli. A pak tady má ultimátku. Wow, to je docela hodně dobré, jako bouchne se do země. Dobře, až tady máme Deše. Pojďme se mrknout teda na Deše. Deš nevypadá, že by byl teda nějak extra rychlej zatím, ale co speed? Oj! Když to zaprem... Jo, mám se sem dostat teda, jo. Já jsem teda jakože utek omylem. Takhle on může běhat hrozně rychle, jasně. Pak tady nějaký langý. Co to znamená, že jako... Jenom jako vybustí se takhle dopředu, jo. Počkej, pojďme ho skvěle zkusit. Pojďme se dát speed. A... No, dobře, on moc jako takovejhle jako dobrý zatím asi jako není. Ultimate, pojďme. To je dobrý, ty krása. Co ten Jack-Jack? Za něj teda bojovat teda momentálně teda ještě jako nemůžem. Pojďme si vzít toho Frozona. To jsem strašně zvědavý. Pojď Ice Spray. Zmraše. No dobře, tak to zmražování teda moc jako teda zatím nefunguje. Dobře, tak ještě takhle ty spiky. Jo, ty spiky jsou dobrý. Okej, okay, tyjo. Ta hra se mi tak strašně líbí a já nevím, za koho mám hrát, fakt nevím. Já si možná vezmu tu Violetu, protože mi se strašně líbí ty projektily, jo. Ale dobré, jdeme dál. Máme jít teda tady tím směrem, abychom teda právě zničili nějakýho tohoto Omnidroida. A máme následovat teda takhle tu jeho spoušť, jo. Takhle, tady máme nějaký další týpky, který samozřejmě můžeme pozabíjet pomocí jenom tady tohohle, že po nich to takhle hezky střílíme. Hoši, nic takový, jo. Můžu vás zmátit, tak dobré, zmátí vás malá holka, hoši. To bych se jako tím moc jako nechlubil, teda ne, že ne, jo. Ale pojďme tu ultimátku. Boom. Ten měl nejmenší šanci, ty. OK, to bychom teda měli, já si teďko vezmu, ne, Deše ne, Deš mi přišel jako k ničemu. Vážme, co je tady toto? Incredible. Já budu, jestli vážně můžu vzít i ty jejich auto, teda to auto pana Úžasňáka, no tak to je skvělý. Dobré, pojďme teďko hrát za paní Elastičku, jo, skvěle to teďko s ní zkusíme, jaký to teďko momentálně teda jako bude, že můžeme takhle teda jako na dálku flákat vším možným, oni teda vůbec po mně jako nemůžou, jo. Počkej, ty grapple, what? To je skvělý. Takhle na dálku, ty kráso, vždycky nemáme ty staminu, to úplně vždycky vytáčí. Nicméně, pojď, bum. Nice. Ještě tam teda ale máme jednoho, tak tohle teda nějak domlátíme. Dělej, domlať ho. Šup. Je zmácený. Skvělý. A dobré, máme se teda dostat momentálně tady do té lokace a zase se bude dít asi něco s tím Omnidroidem. Hele, už to tady zase všechno je úplně kompletně zničený, takže na to si musíme dát jako docela velký pozor. Wow, ne. Chceš mi říct, že teďko budu mít boss fight s ním?
No jako, vypadá to na to. No háje, kurňa, takže jo, fakt, že mám boss fight s ním. OK, Omnidroid. Beru si Frozona, protože dáme si Ice Skate. A jdem teda nahoru, jo, já teda můžu takhle krásně teda uhybat, dobrý. Ty krása, hejte, to je cool. To je tak skvělý, což se na to, jak můžu má uhybat. What? Já ho takhle mám obešel celýho. Dobrá, můžu teda boukat tady do těch věcí, jo, můžem do toho flákat. OK, rychle, níž mu ty jeho, tak to ne, kámo. Dobrý, musím i skákat, nebo jak to jako máte? Nice. Střílej po ty jeho noze. OK, vyskoč, kurňa, on to odhodí vždycky úplně. Kurňa, to je v řiti, rychle ty ice skatey, tak, dostane se k němu, krása, tak, a střílej. Pojď, střílej po něm. Kurňa, už pojď střílej taky. To není moc dobrý. OK, já si vezmu jiný charakter. Vezmeme si pana úžasňáka. Zkusíme teď tentokrát teda házet s autama. Hop, ho to po něm. Počkej, to dalo docela velký damage, tyjo. To se mi celkem líbilo. Ještě jednou, pojď. Hele, šup, ho to po něm. No, ještě se trefit, že jo. Pojď to zkusit ještě jednou, takhle, ho to přímo po něm, nice, jo, to přímo jako docela dává damage. Když má vážně, já jsem si zdrhnul, ty kráso. Teď po mě házíš auta, ty, kurňa. Tak jo, jdem se vyhýbat, ne. Musel to hodit přesně po mně, že jo? Jasně, že musel. Počkej, já jsem teď umřel. WTF, jo, ale dobrý je, že jsem se spavnul znova, tak to je jako najednou se docela fajnové. Pojďme dát ultimátku. Ne, rychle, běž k němu, hele, ultimátku. Boom! No a moc se mu teda jako neubral, mě teda jako přijde, no. Opravdu teda ten Omnidroid bude extrémně těžký, aby jsme ho teda jako porazili. Šup tu auto po něm, nice. Ještě běž k němu, šup, další auto, hoď to po něm, nice. Zmaťo. Jako ne, že ne, jako, ale pan úžasňák měl teda mít teda daleko větší damage teda, jo, protože známe pana úžasňáka, ten má prostě extrémní sílu, se divím, že mu prostě nedali větší damage, no. Ale tak co už, ale skoro už máme polovinu za sebou, takže nějak se ho pokusím tady zmlátit. Pojďme zkusit ještě tentokrát elastičku, protože ta elastička byla taková celkem jako fajnovka. Hele, já se takhle můžu jakoby rychle nějakám jako dostat, můžu se dostat přímo i k němu, cool. OK, pojďme zkusit ten flink a ultimátku, schválně. No, ještě se zase trefit, že jo, to by bylo taky jako celkem fajn, nebudu jako vám o tom lhát. Ale máme už polovinu HP, která u toho Omnidroida, takže aspoň něco se jako tady zlepšilo teďko, ale je ten Omnidroid strašně těžký, mě přijde, jo. Na to, že to tady jako hraju sám, jako já chápu, že třeba ta hra je dělaná i na to, aby se to hráli třeba ve více kamarádech, jo. Aby vás tady bylo prostě třeba daleko víc, že jste mohli toho Omnidroida prostě zničit jako nejenom sami, ale prostě vás víc najednou. Ale neříkej mi, kámo, že to prostě mám dávat jako já sám. Počkej, pojďme za toho deše tady dát ultimátku. No, dobře, ten deš nedává teda vůbec nic. Ten deš je teďko zbytečný. Dáme si tu Violetu a pojďme na tu ultimátku. Boom! Jo, tomu docela dost ubralo. Co ty projekty, ty jsou fajn nebo ne? Jo, ty projekty jsou celkem dobrý, jo. Ty se mi celkem jako líbí. Pojďme zkusit ještě toho Frozona, jo, ten by mohl být taky celkem fajn, si myslím. Jakože kdybych dal tu ultimátku, až on tady teda samozřejmě bude. Ale už je teda. Kurňa, už tam teda byl a už jako jsem si myslel, že jako zase budu moc něco dělat. Nicméně, ultimátka za Frozona. Boom. On zase musel zdrhnout, vážně. Hej, to už není možný. On mi prostě furt neustále bude zdrhat, jako to je jako totálně šílený, ten Omnidroid je fakt úplně na pěst. Tak co, ta ultimátka už je zase ready, tak pojď! No, konečně, ale nezmrazí ho to. Já jsem fakt jako očekával, že by ho to jako opravdu jako hodně zmrazilo, ale skoro nic to neudělalo. Tak pojď, pane úžasňáku, dej mu ještě ultimátní útok, dělej. Dobře, no moc mi teda nepřišlo, že bych mu teda nějak extrémně ubral, ale to by mohlo už fungovat. Šup, už je skoro po něm, dáme ho, hoď po něm auto, rychle. Super, no to mi neudělalo vůbec nic zase, že jo? Ty kámo, to auto nedělá vůbec nic, nebo já nevím, co se teďko děje. Interact with the Omni, počkej, on tady vystřelil zase tu věcičku. Jak s tím mám interagovat, počkej, mám jít k tomu Ečko, nebo já, co je? Proč to nic nedělá? Jo, ale počkej, najednou on to sebral, jo, já jsem k tomu musím měl jenom přijít. Cool, počkej, on to fakt po něm hodí. Let's go! Porazili jsme Omnidroida.
Ty paráda, říkám, to je fakt splněnej sen, ta mapa, opravdu to je totálně super. A co jsem tak teda viděl, tak by to teda zároveň mělo teda následovat teda i právě příběh dvojky, takže bychom měli teda prostě dál pokračovat asi v té dvojce, jo, vidíte sami, že se něco načítá. No počkej, takže evidentně už opravdu máme začátek toho druhého dílu a odemkla se nám tadyhle ta vila, což je vlastně ta jejich nová vila, do které oni se právě dostali na začátku druhého dílu, pokud si to teda dobře pamatuju. Já se ten druhý díl už moc nepamatuju, protože jsem ho viděl opravdu jenom jednou, takže bych se na něj měl asi možná někdy podívat. Možná asi fakt v nejbližší době. Ale odemklo se nám hlavně to jeho auto, pana úžasňáka, a Jack, let's go! Konečně můžeme teda bojovat za Jack-Jacka, protože já jsem skválně zvědavý, jaký bude teda ten Jack-Jack. OK, tady máme Jack-Jacka. Open world unlock, explore the city to play missions. OK. OK, jaký on má schopnosti? On může takhle flákat, bože můj, OK. A pak má co teda? Laser eyes. On může střílet svýma očima. Ježíš, tak to je top. A Monster Jack. Ježíš, on se takhle přetvoří. To je divný. OK, a ultimátka. Oh, to je top, ježišmarja, já jsem tak nadšenej. OK, pojďme se teda podívat na Incredible Auto. To je teda tady. What? Dobře. Mě by spíš ještě zajímalo, teda jako ne, že ne, ale máme tady ještě někdy k dispozici nějakou mapu? Ne, my se máme teda vždycky dostat do nějaký další lokace pomocí těch beaconů, těch waypointů, jo? Zajímavý. OK, to je hodně zajímavé toto, ale přiznám se teda, že já bych asi pokračoval až příště, protože ty kráso. Tohle je jedna ultimátní jízda, ta mapa, a já budu prostě pokračovat až příště. Pokud se vám video líbilo a chcete víc, tak dejte like a uvidíme se u dalšího pokračování. Věřím tomu, že to bude skvělý. Tak zatím mějte. Čus.